to je hejc. Pán s vámi a čistý výpis chyb z diagnostiky. Už jste se někdy zajímal o to, co pro vás Hospodin udělal? Již miliony lidí na celém světě nalezli odpovědi na zásadní otázky života v uživatelském manuálu. Chcete se je dozvědět taky? To bylo ofous. Haleluja, vole. Žalm P 0391, odstavec 5 až 7. Nezalekneš se noční hrůzy, ani střel, jež do výfuku létají. Morové nákazy, jež jednotkou řídící se plíží, ani zhoubné rány z útrop motoru. Na tvé diagnostice chyb budou tisíce a 10 000 po tvé pravici, tebe to ale nechá být. Vítejte zpátky u kanálu Bohemian a Pan's Garage. Opět u projektu Mid Mountain Avalanche. Chvilku měl zimní přestávku, ale jsme zase tady. Jak jste si všimli v tom intru na začátku, tak tady je určitý problém s tímhle oknem. Jo? Stáhne se dolů v pohodě, ale nahoru dojede někam sem a pak už to prostě odpíská a nejede. Názorně předvedu. Jede. Dolů je to pohodička. Jako nic. Tak a nahoru. A. No, a to je tak všechno. Podle mě je tam špatný ten stahovací mechanismus tady v těch dveřích, takže tohleto sundám a vyměním ten mechanismus. Teď ho ovšem, než to udělám, tak se musím pokusit ho vytáhnout zpátky nahoru. Což je trošku oříšek. Musí se mu pomoct. A něco tam křupe, jo, takže evidentně je to tam rozhašený. Tak, a je to. Dobrý. Takže než se do toho pustím, tak to okno zajistím, protože to okno musí být vytažený, když se tam mění ten mechanismus. Už jsem to jednou dělal na tahounovi, takže mělo by to být snadný. Mám ale ovšem takovou opět drobnou obavu, jo, že jestli ty dveře nejsou schnilý. Jak vidíte na tom záběru teďko, tak ty levý dveře za řidičem, tak tam byla díra jak do perčic a musel jsem je prostě celý vyměnit. Uvidím, jak to bude vypadat tady. Já si sem dám takovýhle ručníček starý. Ono asi ten mechanismus neodešel jen tak z Bůh dárma. Já se fakt bojím, aby tady v tom nebyla nějaká koroze, která na to okno tlačila a zhoršovala to, jak to jezdí. Nejdřív sundám tady tu potvoru. Takže jeden šroubek je tady a druhý šroubek tady dole. Teď se to takhle nadzvedne, odpojí se ty konektory. Úplně jednoduše to jde. Jak vidíte, už tady někdo byl. A to hlavně tady vyměnili reprák za nějakou Čínu, která chrastí. Tu vyměním taky. Teď bohužel musím asi sundat tohleto. Co dál? Asi sundám rovnou ten reproduktor. Tak. Tady je to na španěláka. Když uděláme krátký proces. Hop. A je. Takže okno drží tady, v těch dvou. A ta stahovačka je tady
A tady zatím je chycený motor. Tak co sundáme nejdřív? Nejdřív to tady povolíme. Ty spodní. Asi ne. Dobrý. Vypadá to, že jsou stejný. Takže ještě tady to trošičku poupravím v těch dveřích. To nebyl úplný binec. Tak. Já nevím proč, dali k tomu takovýhle prodlužovák. Teď jsem ho ulomil. To připojím. Vyzkoušíme. Tak, máme to. Jsme nahoře. Vytáhnu a můžu sundat tamhle tu opičárnu z toho okna. Oj. Aha. Já asi vím, kde je problém. Jo. Jdeme s tím dolů a já se podívám, jak vypadá ta lišta vzadu. Zkusím vyrvat tuhle lištu, jo. Podle mě to brzdí voní. Už to vidím. Jo. Tak bohužel dveře jsou schnilý. Takže tady je to hnilý. Tady za tím oknem. Taky tak trochu. No, tak je to tady schnilý. Ale snad jsem to chytil relativně včas, takže to zkusím obrousit a zatřít a budu doufat, že to nějak vydrží. No, žádná krása to není. Trošku jsem to přivohnul ven, aby ta lišta na to tolik netlačila. Doufám, že to bude nějak fungovat a výhledově během pár let by to chtělo asi nový dveře, no. Ale tak, není to taková hrůza. Mám to natřený penetrátorem koroze. Ale ještě je potřeba počkat do zítra, až to trošku zavadne ta barva. Tak jsem tady asi tak po 4-5 dnech. Tady jsem to natřel jednou vrstvou penetrátoru koroze a 2 vrstvama alkytonu. Ještě jsem to namazal trošičku silikonovou takovou pastou, která se používá na vlasce, jo, abych úplně zamezil případnému pronikání vody zpátky do těch spojů. Jo, tam jsou také ty plechy spojený a tam tudy se dostávala voda nebo vlhkost teda a začalo to reznout. Stejně tak jsem napatlal trošku toho silikonu tady do toho kanálku, kde jezdí v okno, což se někdy dělá, u starších aut jsem to viděl, nebo některý lidi na YouTube to dělají. Ten čoko zase tady bude štěkat, ne? Rubu, hrgot. A ono to trochu pomůže tomu v oknu jezdit v tom žlábku, jo? Trošku mu to uleví, protože tady ta guma už může být jakoby vyschlá, dá se říct. To samý
Trošku jsem ošetřil i tady tu lištu, tady dovnitř. Jsem taky máznul trošičku toho z té silikonové pasty a tím to tady tak nějak snad zavřu. A doufám, že to nebude už hnít, respektive ono to třeba hnít bude, ale až tak za 50 let. Tak teď to jdu sestavit, dám tam tu vnitřní gumu, vnější gumu a pak to zkusíme. Takže jedem. A lepší to asi nebude. Funguje to. Tady jsem ještě trošičku přimazal ty lyže, protože jsem věděl, že tady ty plastoví jezdci mírně po nich dřou, tak jsem to namáznul. A dobrý, já myslím, že to můžu nechat. Tady jsem ještě přidělal nový konektor, to vám ukážu teď na videu. Mám tady nový Origo AC délkou. A protože Origo reproduktor používá originální kabel, takže se na ně podíváme. No, takový pěkný. No. Krásně neoznačený, ale já jsem si našel, že tady to je minus, tady to je plus. Je tady napsáno A na druhém je napsáno B. Protože k tomu potřebuju nový konektor. Jo, tady jsem to musel ustřihnout. To už přede mnou někdo ustřih, tak jsem si k tomu koupil originální konektor. Krásně neoznačený dráty, jo, oba bílý, to je super. A ještě bych to chtěl identifikovat tyhle ty. A já jsem se podíval. Ačko minus je žlutý. Takže tenhle. Začneme teda tím žlutým a pak přidělám ten modrý. Tak. Co teď zkusíme připojit ten reproduktor, jestli to hraje. Taká je to. Je to takový opatlaný, chtěl by umýt. Tady jste si všimli možná, to je takový hnus. Je to taková stopa, tady předtím předchozí majitel na to nalepil takový fake karbonový dekorace. A bylo to fakt hrozný, jo? Mně se to nelíbilo, tak jsem to sundal, ale bohužel tady zůstaly trošku zbytky lepidla. No. Teď si vyzkoušíme ještě jednou to okno. Tak, teď je dole a nahoru. Pojď. A úplně v pohodě. Ale to není vidět. Tak moment. Ono to není vidět. Já to celou dobu tady ukazuju. Trošku se omlouvám. To okno nebylo vidět předtím celý na záběru. To jsem si všiml až teďko. Tak to teďko převedeme. Jak to má vypadat úplně tuto bene. Mám také dojem, že je ten spínač otočený. Moment. Není? To je divný. On funguje v obráceně. Aha. Já asi vím. To je ten kabel, co jsem vyhodil. A on to určitě převrátil polaritu toho motoru. Ty vole. Takže Čína, no. Tak tady jezdí v okno obráceně. Mačnu dopředu a jde dolů. Mačnu dozadu, jde nahoru.
Tak, teď je to jasný. Ještě vyzkouším ten repráček, jak hraje. Repráček hraje, ale protože jsem pouštěl rádio a YouTube by to zachytil, nemají rádi prostě, když cokoliv ve videu vám hraje, nějaká skladba známá, tak vás jako zaříznou a ty. Takže zase malý kousek na Avalanchovi je hotovej. Dneska bych to zakončil takovou krásnou českou frází. Já nejsem rasista, ale ty čínský blbci tady otočili polaritu na motoru, takže to tlačítko tady na okno funguje obráceně, protože já jsem tady jako machr vyhodil ten kabel předtím. A on to byl prostě kabel, který také překřížil, obrátil tu polaritu zpátky, jak má být. No. Čili to je pro dnešek všechno. Děkuji za sledování, za palce nahoru, můj dolů, mě je to úplně jedno. Nezapomeňte si tiknout na odběr, který se objeví tady v tom rohu, abyste měli pravidelnou zásobu kvalitního materiálu ode mě. A tím pádem se s vámi loučím. Ahoj! Venku je pěkná kosa, je půlka března, takže musím být trošičku přioblečenější. Bla. Koho to zajímá? Tak po 3 dnech. Hovno. Vítejte zpátky u kanálu Bohemian Appliance Garage. Jak jste Vítejte zpátky. Já to neřeknu, ty vole. Já to neřeknu. Když miliony lidí na celém světě nalezli otázky na zásadní... Když miliony lidí na celém světě nalezli odpovědi na otázky života a smrti do prdele.